Ahoj, já vám přeju krásný den tady na stránce Detoxikuj život. A pevně věřím, že to, co vám dneska chci říct, si vyslechnete, že mi věnujete 10-15 minut vašeho času a bude to pro vás přínosem. Víte, první věc, o které bych chtěla mluvit, je moje knížka Detoxikuj život, kterou většina z vás má už doma. Nebo jste ji četli, protože jste si ji půjčili v knihovně nebo od někoho z vašich známých nebo přátel. A já bych na vás měla takovou prosbu, protože je to pro mě velmi, velmi niterná záležitost. Já, když jsem tuto knížku psala, tak jsem neměla ambice nějakého velkého prodeje, protože dneska vůbec poměr ceny papíru a tiskáren a grafika a sazeče a korektorky, když se to tak nějak nasčítá, tak aby ta knížka byla nějak extrémně výdělečná, tak by musela stát několik set korun. Víte, mně šlo úplně o něco jiného. Mně šlo o to, aby se těchto pár stránek dostalo mezi co největší počet lidí. Protože podle vašich zpětných reakcí, kterých už mám skoro 1000, se zdá, že ta knížka mění životy. Ne já, ne ty stránky v té knížce, ale to, co je v ní. To, co je v ní, odemyká nějaký váš potenciál, díky kterému dokážete nahlížet na životní situace prospěšným způsobem a zkrátka vás to vyburcuje a rozhodnete se změnit svůj život. A to je pro mě ohromná message. To je pro mě velmi důležité sdělení, protože moje poselství je právě to, aby se to dělo, abyste pochopili, že jste jedineční, abyste pochopili, že stojíte za to, ať vám kdokoliv říká pravý opak, a abyste začali dělat maximum pro to, aby každý váš další den byl lepší a lepší a smysluplnější a vy jste se cítili skvěle. A proto bych vás v první fázi chtěla poprosit, pokud máte tuto knížku a četli jste ji, napište mi prosím tady do komentáře k tomuto videu váš názor, tak jak stojí, tak jak je. A pokud tu knížku nemáte, najděte si prosím čas a přečtěte si ji. Buď si ji můžete u mě koupit na webu a pokud nechcete, tak si ji můžete půjčit v knihovně nebo u vašich známých nebo u přátel. A já budu moc vděčná, když mi napíšete, co s vámi tato knížka dělá. Druhá věc, o které bych chtěla dneska mluvit, je, že kniha Luna z Luna 2 už je v tiskárně. Chtěla jsem vám tu informaci potvrdit, protože já jsem avizovala pro ty z vás, kteří si ji objednáváte na mém webu, že ji budu rozesílat první týden v prosinci, abyste ji všichni měli pod stromeček, abyste mohli knihu darovat, abyste si ji mohli objednat a tak dále. Ale bude to dřív. To znamená, 21. listopadu já budu přebírat knihy z tiskárny a zhruba od 22. 23. listopadu budeme knihy balit a expedovat vám, kteří jste si knížku objednali v prvním nákladu na mém webu. V knihkupectvích, kam je distribuuje Kosmas, budou knížky od 1. prosince k dispozici také, takže vy, kteří máte rádi se do knížky ponořit, podívat nebo si ji zalistovat, tak od 1. prosince, pokud vaše knihkupectví knihu mít nebude, tak se zeptejte a můžou vám ji z Kosmasu objednat, anebo si ji tam eventuálně můžete objednat na jejich e-shopu sami. Tak, to je pro ty z vás, kteří se těšíte na Lunu 2. Luna 1, to je asi jasný, ta je na mém webu, je i napříč republikou v knihkupectvích, takže téma knížky jsem vyčerpala a jdeme dál. Já jsem před pár dny odvysílala video o přítomném okamžiku. A musím říct, že kromě komentářů, které píšete pod video, jste mě zaplavili maily, kde píšete opravdu krásné životní příběhy. A také píšete to prozření, a co mě udělalo obrovskou radost, tak píšete o tom, že to bylo první vysílání, kdy jste to konečně pochopili. Protože mnoho z vás
žilo v takovém imaginárním pocitu, že přítomný okamžik je o tom, že se musíte zkrátka radovat, ať se vám děje cokoliv. A pokud se vám ve vašem životě právě teď děje zrovna něco opravdu bolestného, nepříjemného, frustrujícího nebo stresujícího, tak málo kdo dokáže stát a radovat se a prožívat přítomný okamžik. A od toho je ta moje zkušenost a to vysvětlení, že vy v první fázi nemusíte toto dělat. Nemusíte se linčovat za to, že vám to nejde. V první fázi stačí poodstoupit a jenom si uvědomit, že se to ve vás děje. Že tam jsou myšlenky, které jsou neprospěšné, jsou negativní, jsou frustrující, jsou neustále dokola se omílající. No a co? Pro vás je úkol poodstoupit ve svém podvědomí a říct si, ano, jsou tady, vidím jich spoustu, slyším jich spoustu neustále v mé hlavě, ale nejsem to já. Protože když se vyhraníte, tak vaše podvědomí velmi rychle pochopí, že vy jste jedinečná bytost, která se míní spojit se svým zdrojem. A to, co vytváří za konstrukty vaše mysl, pod tím nebo nad tím zatím nemáte vládu a neumíte s tím třeba tak úplně pracovat. Ale rozhodně víte, že to nejste vy. Že mezi vás jedinečnou bytost a mezi mysl, která tvoří konstrukty na základě vašich zkušeností z minula, které nemusí být úplně fajn, nedáte rovnítko. A to je důležitý. A pokud si uvědomíte tuto jednu věc, tak jste udělali obrovský kus práce. A pokud vás zajímá víc, tak se podívejte na záznam vysílání o přítomném okamžiku, který najdete tady na stránce Detoxikuj život před pár dny. Já budu moc ráda, když mi napíšete komentář, jestli vám to v něčem pomohlo a jestli vás to v něčem posunulo. Tak, třetí věc, která je pro vás důležitá, hodně se ptáte, jsou živá setkání. Víte, živá setkání dělám a budu se snažit je realizovat, i když v počtu, který mě takzvaně nelikviduje. Živé setkání je pro mě obrovský výdej energie. I když přijímám energie neustále, tak pokud mám psát knihy a pokud mám pro vás živě vysílat a pokud mám pro vás psát příspěvky, tak je to obrovská energie, obrovský výdej energie. A ve chvíli, kdy probíhá živá přednáška nebo jsem na konferenci, tak je moje pozornost soustředěna opravdu jenom tam. A samozřejmě nemůžu se potom plně soustředit na moje další projekty, na dopsání knížky, která vyjde na jaře, na psaní příspěvků, které potom vám tady na stránce chybí, na natáčení videí a tak dále. Takže ano, živě se můžeme vidět teď v listopadu ve Friedlandu, dále se můžeme živě vidět ještě na dvou místech do konce roku. Najdete to v aktualitách na webu, složka aktuality tam je a budu tam živá setkání neustále doplňovat. Takže pokud je to pro vás důležitý, pokud se chcete obejmout, pokud chcete podepsat některou z mých knížek, pokud mi chcete něco říct do očí, tak ano, živá setkání v tomto případě jsou důležitá. Já budu ráda, když na ně přijdete. A když si vyměníme trochu živé energie, protože ať se snažím sebe víc, tak online je prostě online. A proto mám i radši livestream, protože mám alespoň trochu pocit, že tam zkrátka jsme, že tam jsme společně aktuálně. Takže to je k živým setkáním, co se týče křestu knihy Luna z Luna 2, ten proběhne příští rok, někdy na začátku, dozvíte se na mém webu i tady na stránce. Pokud jde o autogramiádu mých knih, tak ty proběhnou také na jaře, předpokládám, že autogramiád bude zhruba 10. Zájem projevilo mnoho knihkupectví, takže se budu snažit vybírat tak, aby to bylo opravdu napříč Českou republikou. Tak, to je k živým akcím a k ostatním věcem. A pak vám chci říct ještě na závěr jednu věc. Víte, vy se často ptáte, jak dlouho mi trvalo, než jsem se naučila prospěšně žít a jestli mám výpadky
jestli mám někdy špatnou náladu, jestli mě něco frustruje, nervuje nebo bolí. A ne, teď už to tak není. Ale před pár lety to opravdu ještě tak bylo. A zatřásla se mnou zkušenost, o které všichni víte, rok 2015, 3 úmrtí v mém nejbližším okolí během pár týdnů a zhroucení rodiny. A já jsem vlastně zjistila, že to bylo období, které mi dalo ten zbytek. Ten zbytek, který mi chyběl, abych pochopila, že my si tvoříme svou realitu stoprocentně. A pokud si v takové chvíli vyberete smutek a bolest a pohroužíte se do ní až po uši, tak ji budete mít. A pokud si v takovou chvíli vyberete jinou cestu, tak půjdete po jiné cestě. Je to jenom o tom, co dokážete přijmout, co dokážete v tichosti sami v sobě prožít, a je to o tom, kdy se rozhodnete začít tu realitu měnit. A ve chvíli, kdy to začnete dělat, už není cesty zpět, protože vás to pohltí a vede vás to jako proud přímo ke zdroji. Já vám děkuju, že jste si našli čas na toto video a budu moc ráda, když mi do komentářů napíšete jak zpětnou vazbu na moje knihy, tak i jakýkoliv vzkaz, který je pro vás důležitý. Já vám slibuju, že během následujících pár dní si všechno přečtu a tam, kde to ucítím, budu reagovat osobně a nebude to jenom, že vám poděkuju nebo vám dám srdíčko, což dělám, když jsem s vámi v souladu s tím sdělením, ale budu se snažit vám i napsat pár řádků. Tak jo, mějte se krásně a díky, že jste a díky vám je projekt Detoxikuj život.